Dobrý den, dnes dokončíme naše téma tělních tekutin, budeme mluvit o krevním oběhu, o cévách, tepnách, žílách, vlásečnicích a podíváme se na funkci krve, nebo zhrneme si funkci krve na závěr tady tohoto tématu. Tady máme srdce z minula, jenom připomínám, srdce se skládá ze 4 částí, pravá síň pravá komora, levá síň levá komora, oddělené chlopněmi. A mezi pravou částí srdce a levou částí srdce je vlastně neprostupná přepážka. Krev z pravé strany srdce se nemůže dostat do levé strany srdce, takže tyhle ty dvě části jsou oddělené. Ještě se na to pak podíváme. U člověka je krevní oběh uzavřený, to znamená, že krev se nerozlévá nikde volně do těla. Jestli si vzpomínáte, jak jsme mluvili třeba u hlemíždě zahradního nebo třeba u včel, že ty tekutiny se mohou volně rozlévat do těla, tak tady u nás to není. Celou dobu vlastně krev proudí neustále v cévách, je uzavřená v cévách. Ty cévy dělíme na tři typy, jsou to tepny, nebo tři základní typy, a jsou to tepny, žíly a vlásečnice. Tady máme znázorněnou tepnu. Tepna vede krev ze srdce, má silnou a pružnou stěnu, to je vidět tady, srovnání tepny a žíly. Tady tato část, tady ta svalnatá stěna je tady toto, takže má silnou, ale zároveň pružnou stěnu, protože musí odolávat tlaku, když to srdce se stáhne a vlastně tou teponou postupuje ta krev, která je vypuzená při stahu srdce. Takže ta tepna nejenom, že musí být silná, ale musí být taky pružná. Musí být pružná, aby dokázala se jako zvětšovat nebo zmenšovat ten průsvit podle toho, kolik té krve tam zrovna prochází, jestli to srdce zrovna se stáhlo nebo jestli se zrovna povolilo. Ty tepny procházejí naším tělem a postupně se větví. Tady je to znázorněné takhle schematicky, že se postupně větví. Mně někdy připadá, že je to těžko představitelné, co se myslí tím, že se postupně větví. Takže možná tady tento obrázek je takový jako srozumitelnější. Jo, tady to máme schematicky a tady je vidět, jak ta tepna se prostě postupně větví, až se větví do takové úplně sítě. A ta síť, která tady vzniká, ta síť těch tenoučkých žil, tak ty se jmenují, nebo tenoučkých cév, tak ty tenoučké cévy se jmenují vlásečnice. Takže ty nejtenčí vlásečnice, někdy si říkali kapiláry, takže vlásečnice, kapiláry jsou tedy ty nejtenší cévy, do kterých se vlastně postupně větví ta tepna. Tak oni jsou opravdu jako velmi malé, průměr se udává 5 až 20 mikrometrů. A to je 20 mikrometrů je 2/7 milimetru, pokud správně počítám. Takže si představíte milimetr rozdělený na 100 dílů a 2 díly z těch 100 je průměr těch tenoučkých vlásečnic, takže opravdu velmi tenké. Někdy je to tak, že sotva projde tou, když bychom vzali, že tohle je vlásečnice, jakože není, je to stavba tepny, ale když bychom vzali, že tohle je vlásečnice, tak tady tím průsvitem sotva projde jedna červená krvinka. Takže opravdu jako ten průměr může být velmi, velmi tenký. A ta délka, tak půl milimetru, milimetr, jo, takže jsou krátké, půl milimetru dlouhé a dvě setiny milimetru průměr, jo, takže malinkaté kapilárky. Navíc mají tenkou stěnu, já tady mám někde tady, takže tady tohle to je vlastně takhle tak je schéma té kapiláry, když bychom si ji zvětšili, tady tohle to jsou ty 2/7 milimetru, takhle na délku je to půl milimetru a tak to vypadá, vidíte, že tady opravdu jako sotva procházejí ty drobné červené krvinky. A ta vlásečnice má tenkou stěnu a přes tu tenkou stěnu vlastně prochází kyslík a výživa a naopak se odvádí odpady, oxid uhličitý nebo jiné odpadní látky z těch buněk. Tady vlastně všude kolem té vlásečnice by byly buňky, třeba jaterní buňky, svalové buňky, střevní buňky, prostě všechny možné buňky, co vás napadnou, tak ty jsou tady kolem té vlásečnice a čekají na to, jak z té vlásečnice přes tu tenkou stěnu přejde ten kyslík a ty výživné látky a zase naopak odchází ten oxid uhličitý a odpady. Takže ta vlásečnice má vlastně za úkol ke každé buňce našeho těla přivést kyslík, přivést živiny a z tkání z těch buněk zase odvádí ty odpadní látky a oxid uhličitý. Je to vlastně jakoby takový vodovod, jo, z téhle strany, jako když si představíte, že tady někde už čeká nějaká ta buňka hladová, třeba nevím, ta svalová buňka, takže tady někde už čeká svalová buňka, která tady má svoje trvalé bydliště, tak si představte, že je to jako vaše vlastní domácnost a vy potřebujete, aby do vaší vlastní domácnosti někdo dovezlo
jídlo, rohlíky, aby tam dovezl vodu, aby tam dovezl oblečení pro vás. Jo, tohle všechno, aby když tak vám řekl, co je nového ve světě. Jo, tohle to všechno zajišťuje ta krev, to všechno ona přináší k těm buňkám. Tady tyhle ty všechny věci přicházejí přes tenkou stěnu té kapiláry. No a vy zase víte, že se vám doma hromadí odpadky, potřebujete čas od času vynášet koš, potřebujete jít na záchod, to se splachuje do kanalizace. Takže tady na druhé straně tohle to všechno z té domácnosti, když si vezmu, že tady je teda ta buňka, tak tady do té domácnosti přicházejí ty věci a tady ty věci odcházejí. A je to všechno zařízené právě přes stěnu té kapiláry, která je velmi tenká, a přes tu tenkou stěnu kapiláry tyhle ty všechny látky můžou procházet. Protože když se podíváte na tu tepnu, tak stěna tepny je velmi silná a je velmi, velmi obtížně, aby cokoliv tady přes tu tlustou stěnu procházelo. Takže proto se ty tepny větví tady do těch tenoučkých kapilár. Každá ta kapilára se dostává k nějakým tělním buňkám a tam dochází k té výměně těch živin. Takže ty kapiláry to jsou právě to místo, kde ta krev jako funguje, jako přináší živiny, odnáší odpady. A přes ty stěny kapilár mohou také prostupovat bílé krvinky, třeba makrofágy, tak jestli si vzpomínáte trochu na imunitu, tak tady by ještě mohla být nějaká bílá krvinka. A pokud, pokud bude tohle to třeba váš malíček, tak tady někde se říznete, tady se vám začnou do té řezné rány dostávat bakterie, tak tady už přijde nějaká bílá krvinka a začne to tady likvidovat, začne to zabíjet. Vidíte, že těch kapilár je opravdu potřeba moc. Já jsem našla různé odhady, ale tak jako uvádí se zhruba, že v našem těle je asi 100 tisíc kilometrů kapilár. Je to úplně jako neuvěřitelné číslo, takže v jednom lidském těle je asi 100 tisíc kilometrů kapilár. To znamená, že kdybyste natáhli za sebou všechny kapiláry ve vašem těle, kdybyste z nich udělali jednu dlouhou řadu, tak byste vlastně 2,5krát obtočili zemi kolem rovníku, což je jako neuvěřitelné. Ale je to právě proto, aby prostě každá naše buňka měla dostatek živin a aby se od ní odnášely ty odpadní látky. No a třetím typem těch cév jsou žíly. Žíly jsou podobné tepnám, vidíte, že ta stavba je podobná, mají zase tři vrstvy, ale mají tu prostřední stěnu tu tenší, ta stěna svalnatá, těch svalů je tam méně, takže mají tenčí stěnu. A když jsou to žíly, které se nacházejí v dolních končetinách, tak aby nedocházelo k tomu, že ta krev, když si představíte, že takže když si představíte, že ta krev vlastně odsaď z prstu musí jít takhle jako proti gravitaci, že jo, v těch žilách je to fajn, ono to teče dolů, takže to je po gravitaci, ale tady v těch tepnách musí ta krev jít proti gravitaci a aby něco napomáhalo tomu pohybu směrem nahoru, tak v těch tepnách jsou takové chlopně, které vlastně zabraňují tomu, aby ta krev tekla zpátky. Takže ona může jít s tímto směrem, ale zpátky už se potom nemůže vrátit. Když by se chtěla vrátit zpátky, tak tady narazí na tu tepnu, už nemůže jít dolů. Takže ty chlopně umožňují vlastně jednosměrný pohyb krve směrem k srdci. V žilách je nízký tlak, v tepnách je tlak vysoký, v žilách je tlak nízký. Kromě toho, aby ta krev v těch žilách se vám dostávala správným způsobem zpátky nahoru k srdci, tak tomu ještě napomáhají kontrakce příčně pruhované svaloviny, to znamená zdravý pohyb. Když se zdravě pohybujete, tak svaly, které jsou tady v končetinách, tak tím, jak se stahují, tak napomáhají pohybu té krve směrem vzhůru. A ještě, když se nadechujete, tak podtlak v hrudní dutině, tady máme plíce, tak podtlak v hrudní dutině zase napomáhá tomu, že ta krev proudí směrem do srdce. Když bychom sečetli v jednu chvíli, kolik krve je v tepnách, kolik je jejich žilách a kolik je jejich v lásečnicích, tak jako překvapivě největší objem krve v tuhletu chvíli máte v žilách. Zase čísla jsem našla různé, od více než 50% až po 85%, takže dejme tomu, že třeba kolem 60% krve se nachází v tuhletu chvíli v žilách. Takže žíly obsahují větší množství krve než tepny a vlásečnice. To máme tepny, žíly, vlásečnice a podíváme se ještě, tady ještě jednou já jsem chtěla to jako znázornit, abyste si všichni uvědomili, co to ta vlásečnice je. Jo, že opravdu ty tepny se větví na velké množství vlásečnic, že těmi vlásečnicemi je naše tělo naprosto jako protkané, každý kousek našeho těla je protkaný vlásečnicemi. No a ještě teda potřebujeme vyřešit oběh krve, možná
Tak, takže vyřešíme oběh krve. Krev v našem těle, teda je, ten krevní oběh je uzavřený, co jsme si říkali, ta krev neodchází nikde mimo ty tepny, pořád se vyskytuje mimo ty cévy, pořád se vyskytuje v cévách. A my ten krevní oběh dělíme na takové dvě části. První se jmenuje malý krevní oběh a ten druhý se jmenuje velký krevní oběh. Začneme tím malým krevním oběhem. Malý krevní oběh se tak někdy nazývá plicní, protože jde o to, aby se krev dostala do plic a zpátky z plic. Z pravé strany srdce, z pravé komory, tady odsaď, je vlastně odkysličená krev, protože tady je horní a dolní dutá žíla, do pravé sině přináší odkysličenou krev, ta odkysličená krev z těla jde do pravé komory. A teď z pravé komory ta odkysličená krev jde plicním tepnou, plicním kmenem, jde do plic. Tak, takhle. Takže tady z pravé komory jde krev odkysličená do plic. V plicích se samozřejmě rozvětví na ty jednotlivé kapiláry a červené krvinky v těch plicích přijímají kyslík, navazují na sebe kyslík. Červené krvinky obsahují hemoglobin a ten hemoglobin navazuje kyslík. No a jakmile na sebe ty červené krvinky navážou ten kyslík, tak potom se vrací tady, to jsou plicní žíly, vrací se plicními žílami sem do levé síně. Takže do levé síně přicházejí plicními žilami krvinky, které obsahují velké množství kyslíku, protože tady v těch plicích se okysličily. Takže ještě jednou, malý plicní oběh, pravá komora do plic, v plicích se okysličí do levé síně. Tak, to je malý krevní oběh. A teďka velký krevní oběh nebo tělní oběh, tak ten znamená to, že z té levé síně při stahu, při systole se krev přesune do komory a do levé komory. A z té levé komory ta krev je vlastně vypuzená při stahu do téhleté velké tepny a to je aorta. Aorta se postupně větví, to je vidět tady, tyhle ty větve jdou do končetin a do hlavy, takže zásobují hlavu a končetiny. A ta aorta se potom stáčí a to je vidět tady, ta aorta se stáčí a zásobuje vlastně dolní končetiny. Potom se žílami ta krev vrací zpátky ze všech stran, předtím těmi tepnami se rozvedla do celého těla, tak když udělá to, co jsme si říkali, že její funkcí je prostě přidat kyslík a vybrat ty odpady, tak jakmile tohle udělá, tak se sbírá do žil a těmi žílami se dostává zpátky do srdce a v tom srdci, takže tohle máme tu horní, dolní do toho žílu a v tom srdci se dostává do pravé síně. Takže to je velký krevní oběh. Takže jednou malý nebo plicní tělní oběh, malý nebo plicní oběh jde do plic, velký tělní oběh, krev se dostává do všech částí těla, prochází těmi vlásečnicemi, pak se sbírá do žil a nakonec horní dolní dutou žilou ústí do srdce, do pravé síně. Tady ještě jednou, tady to máme jako schematicky, tohle to jsou vlastně plíce, tohle to je hlava, tohle to jsou střeva a tohle to jsou končetiny, ale je to v podstatě schematicky nakreslené to, co máme tady. Takže ze srdce jednak je teda ten plicní oběh, ten je znázorněný tady a potom je to ten oběh, kdy ta krev jde do celého těla. Většinou, když máme tepny, tak většinou v tepnách proudí krev, která je okysličená. Kromě teda výjimky, tady v tomhle plicním kmeni nebo v té plicní tepně, ta krev proudí odkysličená, takže tohle je asi jediná tepna, kde proudí odkysličená krev, která nemá kyslík. Naproti tomu žíly, protože sbírají vlastně ty odpadní látky oxid uhličitý, tak většinou jsou odkysličené, většinou ta krev je bez kyslíku. Kromě zase výjimka je tady v srdci, asi logicky vás napadne, jsou to tady tyhle ty plicní žíly, protože ty plicní žíly přinášejí tu okysličenou krev z plic, takže plicní žíly jsou výjimka, přinášejí okysličenou krev. Ještě jsem tady dala úplně pro zájemce, jak vypadá krevní oběh před narozením, protože po narození se krevní oběh hodně mění, ale to je opravdu jako jenom pro zájemce. Možná vidíte, že tady máte pupečníkovou žílu, která vlastně po narození zaniká, po narození přestává fungovat, ale hlavně zajímavé je to, jak to vypadá v srdci. Já jsem říkala, že srdce má přesně oddělenou pravou a levou část. Před narozením tomu tak není. Je to proto, že před narozením nefungují plíce. Vlastně
A v plicích není kyslík před narozením, protože jste celý v plodové vodě, takže je dobré ty plíce jakoby obejít. A děje se to tak, že tady vidíte, že jednak ta z té duté žíly nebo z té pravé síně můžete přímo přejít do aorty, že je spojka mezi dutou žílou a aortou, že vlastně vynecháte tady tuhle tu celou trasu. A nebo potom druhá věc, když už se dostanete do té síně, do té komory, do té pravé komory, tak místo, aby ta krev z té pravé komory šla do plic, tak místo toho zase jde do aorty. Je to proto, že před narozením se vlastně krev neokysličuje v plicích, ale okysličuje se tady, nebo přichází okysličená krev z placenty, že ta krev se okysličuje v placentě. No, kyslík nenabírá, nebo červené krvinky nenabírají krev v plicích před narozením, ale v placentě. Ale to je fakt jenom pro zajímavost. No a teďka ještě význam krve. My jsme teďka o krvi mluvili nevím, 3 týdny, takže už toho spoustu víte. Když to zhrnu, tak funkcí krve je rozvádět kyslík, rozvádět živiny, rozvádět hormony, to znamená informace mezi buňkami. Buňky spolu pomocí krve komunikují právě pomocí hormonů. Odvádí odpadní látky, třeba ten oxid uhličitý nebo třeba močovinu. Oxid uhličitý vlastně krev odvede do plic, kde ten oxid uhličitý vydechneme. Močovinu odvádí do ledvin, kde ji zmočí, zase dostaneme z těla ven, takže zajišťuje odstraňování odpadu z našeho těla. Udržuje stále vnitřní prostředí, udržuje stále pH, taky udržuje stále množství jontů. Možná si pamatujete, ještě když jsme mluvili o kostech, o krvi, že vlastně kosti jsou zásobárna vápníku a podle potřeby ten vápník se do té krve uvolňuje nebo se naopak ukládá. Takže vápník, třeba sodík, hořčík udržují stálou hladinu těchto jontů. Taky krev má za úkol udržování stále tělesné teploty, to znamená, že když jste v teple, tak zčervenáte, protože se krev snaží ochladit, nebo naše tělo se snaží ochladit. Když jste v zimě, tak většinou máte bledší barvu, protože ty cévy se buď snižují průtok, většinou snižují průtok, tak aby nedocházelo zbytečně k ochlazování krve. Takže tímhle tím způsobem rozvádějí třeba teplo z jater, rozvádí ta krev po celém těle. Takže udržování stále tělesné teploty. No a samozřejmě to, o čem jsme taky mluvili 1 hodinu nebo možná i déle, a to je imunitní systém. Je to vlastně vojsko a policie v našem těle. Bílé krvinky mají na starosti starat se o naše bezpečí. Tak, to je na závěr tělních tekutin všechno a příště začneme dýchací soustavu, takže pro dnešek nashledanou.